Konnichiwa, já jsem Jacob King a já vás vítám u dalšího videa, kde je to druhý díl, kde se zaměříme na postavy z dalmatinské rodiny. Já to nebudu už dále okecávat a jdeme rovnou na to. Takže naše sklenička, znám ten, který říká Doomsday, neboli v češtině soudný den. Tak jo. Naše další postava je Delilah. Tak jo. Delilah je vlastně matka. Je matka vlastně 98 štěňat. 98 štěňat. A vlastně po dobu moc je nevidíme z toho důvodu, že jsou víceméně v práci a všechny štěňata hlídají jejich starší sourozenci Dylan a Dolly. Kde vlastně berou veškerou zodpovědnost. Kde vlastně jsou jediný a tací, který si vydělávají tam peníze. Takže Delilah pracuje v nemocnici jako psí doktorka, kde vlastně vypomáhá jednomu doktorovi, který se jmenuje Dave. Myslím, že Dave. Jo, Dave. Dave. A to tomu řekl. Je to matka 98 vlastně štěňat. Z toho vlastně se podržte, je Dylan její, vlastně se dá říct si Dylan a ještě někteří. Dylan a řekl bych ještě 3xD jsou, a ještě možná pár štěňat, jsou jediný biologický potomci. Z toho důvodu, že vlastně, no i když já možná o tom udělám samostatné video, protože tohle asi bude na díl. A to by bylo asi od Delily, možná teďka všechno. Víc o tom asi nemůžu říci. Takže jdeme na další postavu z 101 Dalmatian Street. Brunetka vidím dva, takže vezmeme jenom jeden. A naše nejmladší štěně jménem Dorothy. Dorothy je nejmladší, vlastně se dá říct, štěně snad i z celého seriálu. Nejenom z dalmatinské rodiny, ale z celého seriálu, jelikož nikoho jiného tam ani nemáme. Je to také i nejrostomilejší štěně vlastně, protože je to prostě ještě stále nejmladší a prostě nejmenší, která ani ještě vlastně nemluví, i když pozor, promluvila na konci vlastně posledního dílu, kde vlastně byla Cruella, kterou poté vlastně zatkli, a když Cruella odjíždí v policejní dodávce, tak potom tam stojí, nebo sedí Dorothy a řekne ahoj, co všichni se strašně leknou, protože je to poprvé, kdy uvidíme říct Dorothy nějaké slovo. Když je docela opravdu smutné, že není druhá série, jelikož bychom nádherně mohli vidět, jak Dorothy už mluví a možná by se tam mohly i objevit některé postavy a zodpovědět otázky, které nebyly zodpovězeny v první sérii. Ano, tak abych byl trošku
se líp vyjádřil. No. Dorothy, jak vypadá Dorothy? Tak Dorothy je vlastně nejmladší, takže vlastně dalmatýni, když jsou úplně prvonarození, úplně poprvé, nebo poprvé, pardon, úplně jako nově narozené, to je to slovo, nově narozené a jsou ještě hodně malí, tak vlastně oni ještě ani nemají fleky, takže je čistě krásně bílá, což v epizodě Sněžný den, kdy se ztratila ve sněhu, bylo docela náročné ji najít, protože neměla žádné puntíky černé, takže vlastně splynula komplet se sněhem, což jim dalo docela hodně zabrat najít Dorothy. No. A kdo by se asi tak zhruba stará někdy jsou Dorothy? Všichni, bych řekl. Každý se neprostřídá, to nemohu říct. Ne. Teď milu hovatiny. No, asi můžeme jít na dalšího člena rodiny. Si připnu. To taky vohlí. To bylo jak skoro vlaštovku. Já už asi vidím. Tohle si asi necháme na jindy, protože tohle by bylo nádherně bych řekl, doplňovající ještě s jedním členem rodiny. Takže tohle si dáme stranou. Náš další člen je Delgado. Takže Delgado je vlastně takovej, bych řekl, lehce číňanský pes z toho důvodu, že má jaký můj oči jako japonec, číňan, a vlastně on je Delgado se dá říct takzvaně je cripple. Ne cripple jako to, ale že se dá říct, že má jakoby něco jako vozík, protože nemá zadní packy. On je nějak záhadně přišel, což nebylo absolutně vysvětleno v seriálu, ale za to, co má ty kolečka, tak je to zase taky nejrychlejší člen vlastně dalmatinské rodiny, což vlastně i docela klobouk dolů. A protože myslím si, že pro psa je docela hodně těžké se naučit s tím vůbec celkově chodit. Delgado je prostě taková vedlejší postava, takže není jako hlavní, jako třeba Dylan a Dolly. Takže moc velkou roli tam nevidíme, takže se tam prostě objeví, zmizí, objeví. A je to takový na střídačku, takže je jenom tak nějak jako v pozadí. Tak. To bychom teda měli. Deepeka ne, já si všechno peltu, Delgado. Aha. Máme tady. Pardon. Da Vinci. Jak už vypovídá z jména, Da Vinci je umělec. Má jméno podle jednoho velmi známého architekta a malíře Leonarda da Vinciho z Itálie, který se proslavil svojí Mona Lisou. A pak ještě je tady takovej, ne spor se nedá říct, ale
pro mě to bylo velká kauze, protože jsem se nedokázal rozhodnout. Když se vám řekne Da Vinci, ne jako Leonardo da Vinci, ale ten Dalmatín z Dalmatinské 101 Da Vinci, tak co si myslíte? Jestli je to pes, neboli kluk, nebo fena, neboli holka? Da Vinci, jestli je to kluk nebo holka, pes nebo fena? Dává vám pár sekund na to a pak vám to prozradím. Co si myslíte? Hádám, že už to asi máte, tak já vám to prozradím. A to vás překvapí, jelikož Da Vinci je fena. Ano, Da Vinci je holka. Ten Da Vinci, ten muž je fena. Takže ta Da Vinci. Takže je to fena. Což je docela taky velmi depresivní příběh, jako měl Dante, protože oba dva se ocitli na ulici. Takže Da Vinci, neboli Vinci, já mám se na Vinci, bude to Da Vinci prostě, Da Vinci, jako da, jako rusky, da. Takže Da Vinci. Da Vinci se dá, jakoby, se narodila, ježiš, mám furt kluka. Se narodila vlastně mezi opuštěnou budovou s chátralou, kde bylo pomalované grafitama a vlastně žila s matkou, která musela Da Vinci, tohle asi se fakt budu muset říct Vinci, musela Vinci jakoby živit, nést jídlo, což vlastně si byla taková hodně i plachá, protože jako malý štěně prostě pro velkoměsto samotný nepřežije, takže potřebuje buď lidskou péči, anebo jak bylo teda vidět, nějakou tu dospělejší, ale stejnak je to pro samotné štěně strašně špatné, což se docela divím, že to vůbec Dante přežil, to jako klobouk dolů, jako, protože aspoň Da Vinci měl vlastně matku, kterou nevíme potom vlastně, co se stalo, jestli umřela, nebo co vůbec se stalo. A jak vyrůstala mezi grafitama, tak něco i okoukala a začala se věnovat uměním, které vlastně blátem, packou kreslila a vlastně si různě dělala nějaký vzorce, kreslila, nevím, jestli kreslila grafity nebo jak. Poté vlastně našli členové rodiny Da Vinci to by šlo. Da Vinci vlastně našli, kde vlastně ji našli Dizzy a Didi, což jsou docela funny duo. Malé mladé duo. No. Takže ty ji přivedli domů a vlastně jí ukázali, kde bude mít svůj pelíšek, kde byla hodně plachá. Byla velmi plachá a vlastně s členama rodiny se vůbec nestýkala, až potom se trošičku jak takzvaně rozkoukala a už to bylo v pohodě. Pak vlastně protože Dizzy a Didi řekli, že jestli bude chtít, tak může kdekoliv si zkreslit, cokoliv bude chtít. Jestli budete kreslit ten kříž z roku 1939 až 1945, jako zabiju. No. A vlastně potom se jí to strašně zalíbilo, kde potom, což už byla starší, tak potom vlastně byla takový level up, takže kreslila už potom i grafity, což kreslila celým vlastně tělem, od hlavy až k patě
až k ocásku a packama. Takže vlastně packy, ocásek a celkové tělo měla takzvaně jako štětec, když my máme štětec. Což vlastně si vždycky třeba packou namočila do barvy, jak to směla, to vůbec vlastně nesmívala, jí to rovnou zaschlo a vlastně začala různě kreslit, kde třeba je názor, kde je krásně to ukázáno v díle Psí Da Vinci, kde nakreslila takzvaně, jak se pojmenovala, Černobílá pravda, kde vlastně není ani černá, nebo černá tam je, ale není tam bílá a je to černorůžový, kde nakreslila vlastně ty 3x D vlastně. No. A učila vlastně mladší štěňata, že každý má v sobě umělce, což je docela velmi krásné. A celkově se vůbec vždycky jako fakt klobouk těho dolů po tom, co si vlastně všichni jako zažijou, kromě Danteho. Dante se učí dělat projít fakt peklem, že má takovýhle trauma, ale že vůbec jako Da Vinci má prostě takový optimismus po tom všem, co se vlastně stalo. To je jako fakt smekám. No. A to asi snad bude vše. Já se teda s váma loučím. Sayonara a u dalšího videa čus.